Čau, já vás vítám u nového videa. Tohle to byl poslední skok na mým starším trialovým kole, na kterém jsem 2 roky závodil, a v dnešním videu si složíme můj nový trialový bike na letošní sezónu. Pojďme na to. Tak tady máme kompletně všechny věci a díly, které dneska na nový kolo budeme potřebovat, ale tady v té krabici je ta nejzásadnější věc. Vašek Maestro. To čumím, že Číňan uměl napsat moje jméno dobře. Tak, vytáhneme to. A předtím jsem měl model Maestro Pro C a tohleto kolo je model Maestro Pro X a jsou tam nějaký maličký změny. No a pojďme se podívat dovnitř. Sám se na to zvědavý. Roztrháme to tady. Když se mě to povede nějak. A ta barva vypadá fakt luxusně, akorát já to asi neroztrhám. Jo, už se povedlo. Wow. Takže tohle to je rám, na kterým budu v letošní sezóně jezdit. Jdeme mrknout, co dál na nás čeká v krabici. Samozřejmě vidlice. Takže ta samozřejmě ladí k rámu, takže taky bílo-černá. No a takhle to nějak bude vypadat. Je to krásný, sakra. Mám z toho radost. Bílo-černá, luxus. Luxus. Tenhle ten model Maestro Pro X se lehonce liší oproti tomu kolu, co jsem měl předtím. Je tam už pevná osa ve vidlici, zároveň pevná osa vzadu. A ten rám by měl být ještě i ta vidlice o něco lehčí než předtím. Takže jsem na to zvědavý, protože váha v trialu hraje docela velkou roli. A zároveň jsem rád, že už mě to takhle Číňan předpřipravil a už jsou tam nasazený kliky a střed. Takže mě to ušetřilo dost práce. Celkem zajímavost je, že to kolo mě došlo už loni na jaře, takže už je to skoro rok, co ho mám doma. Měl jsem ho jako první na světě, tenhle ten nový model a v této barvě, protože vlastně za Maestro jezdím, jenomže díky tomu, že je v Číně pozastavená, nebo ne pozastavená, ale omezená výroba skrz covid, tak jsem si to kolo šetřil a díky tomu ho vlastně vytahuju až teďka. Tak aby jsme kolo mohli složit, tak jako první věc půjdeme seříznout vidlici. Ne tady, ale tady. Tak odměříme 2 cm a uděláme si tam risku. Se bojím, že jo, řezat karbon. Škoda není. Je, ale tak. Ale tak. A je to. Precizní. Je to horký. Ještě zabrousíme hranky trošku, aby to nebylo ostrý. Tak máme seříznuto a napatleme tam vazelínu, dáme tam ložisko, provlíkneme rámem, ložisko i z vrchu, zasadíme do rámu, máme to promazaný, tak a nahoru dáme tady tu blbůstku a vidlice tam drží. Další věc, beru představec od značky Clean, což je trošku změna. Dřív jsem jezdil představec Trialtech s úplně jinýma rozměrama. Ještě tam dám podložku, která mi samozřejmě malem vypadla tady do trávy. Nikdy neskladejte kolo v trávě. To říkám úplně každý video, když dělám bike check, a nikdy se nepoučím, protože vám něco spadne a pak to nikdy nenajdete. Tenhle ten představec má úhel 25 stupňů, takže je o dost nižší, než jsem předtím jezdil. Je to docela trend teďka v trialu jezdit nižší představce a délka toho představce je 155 mm. Takže je o něco delší, než jsem měl předtím, a o dost nižší. Nahoru dáme krytku s titanovým šroubem. Tak, stáhneme hlávko. Tak, pecka. Se všechno rýsuje. Tak co tam dáme dál? Hele, dal bych tam řidítka, ale ty momentálně nemůžu najít, takže doufám, že je najdem. A teďka tam dáme kola zadní a taky přední. Vypadá to luxusně, černý rávky, mňam. Víš, co bychom mohli dát, kámo? Závod, kdo dřív přehodí pneumatiky, protože tady jsou pneumatiky Clean a já bych tam dal, no, pneumatiky pláště. A já celý život jezdím tady ty Monty, protože mě víc sedí, takže bych to přehodil. A dáme si závody, kdo to přehodí dřív. Tak jedem, F1, pit stop, 3, 2, 1, teď.
Mám to! Fakt? Jo. Já ještě ne. Kdyby chtěl někdo, nebo zháněl někdo jako do F1ček, třeba do týmu McLaren, Ferrari, nebo něco takového prostě, nějakého mechanika, tak není problém. Vůbec není problém. Umím to za 5-9. 5-9. Je tam. No. Pozdějiš, ale zase bylo to zadní kolo, že jo? Přesně o hodinu a 35 minut deal. Tak to je taky dobrý, že jo? Děkuju, kámo, každopádně. Pohodě. Super, tak jo, jdeme to tam namontovat. Tak co, jak se ti pumpuje? Hele, no nějak to nejde úplně dobře, možná jsem to tam dal blbě, ten flášť. Ale na to se historie neptá, vyhrál jsem. Tak, namontujeme tam kotouče. Ty jsem zvolil pro tohleto kolo Comas, který vyrábí můj dlouholetý soupeř Dani Comas ze Španělska, takže doufám, že mě přinesou štěstí. Vždycky jsme spolu soupeřili a jsem býval dost často druhej za ním. Ale leta zkušenosti, no, on je o 10 let starší, dneska už nejezdí, vyrábí komponenty, takže jsem si od něho pořídil za plnou palbu kotouče. Jdeme tam namontovat. Tak já už mám hotovo, co ty? Já ještě ne. To víš, přední kolo se montuje daleko hůř než zadní. Jo, já to znám, hele, úplně v pohodě. Tak, namažeme opět závit té přední osky vazelínou a zastrčíme to tam. To je novinka pro mě, tady ty pevný osy na trialáku. Tak. Momentovej klík. Super. Jedný kolečko, opět namazaná uska. Je tam. Už se nám to rýsuje, to kolečko. To vypadá dobře. Kola dělají kolo. Nasadíme řetěz na napínák. A tady jsou takhle dva šrouby, kterýma se to, tady tímhletím vrchním se to napíná. A tady to dotáhneme, aby to zůstalo proplý. Pecka. Jaj, ten zvuk, kámo, ten já úplně miluju. Jak je tam úplně mrakatek západek v té volnoběžce. Protože u trialu je to strašně důležitý, aby člověk, když dělá nějaký přeskok nebo se něco rozjíždí, aby to hnedka zabralo. Takže těch poloh je tam fakt úplně nespočet. Nevím teďka kolik, tady na této volnoběžce, ale je tam fakt hodně a ten zvuk je, jak by řekli Pražáci, libovej. Tak řetěz i kola máme nasazený, rávky jsou tam hashtag, 20 palců, stenčovaný dráty. Co je novinka, tak jsou tady tyhle ty náby Pro X, Maestro. Dřív byl ten vnitřek karbonovej, občas to někomu prasklo, mě osobně nikdy, ale prostě Číňan udělal nový náby, jak vepředu, tak vzadu. No a vlastně ty díry v těch rávcích, to je skrz odlehčení a aby z toho nelezla duše, tak je tam vlastně páska v těch rávcích. Převod je na trialovém kole běžně lehčí, vepředu na té volnoběžce mám 18 zubů a vzadu mám 12 zubů. Co jsem si ještě všiml na tom kole, tak od předchozího kola jsou stenčované kliky, takže asi to je důvod, proč to kolo je celkově lehčí. No a co tam vyměním hnedka, kámo, tak jsou ventilky, tady ty zahodíme, si to někdy odmontuju a dám tam tady takový krásný stříbrný. Já jako nejsou ladič, jo, ale tohleto prostě tomu kolu přidá ještě takovej jako, takovej, jak to říct, prostě krás. Další věc, namontujeme pedály Trialtech od firmy, která mě taky podporuje. Na pedál dáme taky trošku vazelínky. Jak po másle, kámo, jak po másle. Tak pedály máme nasazený a teďka bych vám rád ještě ukázal tenhle ten ošetřující bike set od firmy Vacon. Je tam spousta skvělých produktů na čištění a mazání kola. Takže jestli chcete mít kolo v topu, neváhal bych. No a během dnešního videa jsem vlastně používal tohle taky v tom bike setu. Vlastně taková vazelína, kterou jsme několikrát aplikovali na stavbu nového bajku. Pak taky jsou tam i montpáky, kterýma Tom nemohl dneska sundat zadní kolo. Takže určitě to omrkněte a dole v popisku pod videem vám nechám odkaz na tenhle ten Vacon bike set. A teďka si nasadíme řidítka, tam použiju taky z bike setu tenhle ten Vacon Loctite, který je na zajištění šroubů v tom představci, tak aby se nám nepovolovali. A ty řidítka, já nevím, on mě tam snad Číňan nedal, nebo já nevím.
Kolíne! Je, sorry Venca. Já toho kluka jednou zabiju. Každopádně tady máme karbonový Highriser Trilight řidítka, to je taky značka od Maestra, takže si je tam nasadíme a tentokrát se nebudu nijak zkracovat, nechám je takhle široký, protože dřív jsem si je vždycky o centimetr a půl zkrátil, no a uvidíme, jak se mi s tím bude teďka jezdit. Pojďme si je tam nasadit. Perfekcionista. Tohle je jedna z nejdůležitějších věcí na celé stavbě kola, ty řidítka natočit, protože každý milimetr hraje hroznou roli a pak se s tím třeba dělá hůř bunny hop nebo tak, takže je potřeba to mít dobře vyladěný. Tak řidítka máme namontovaný a teďka namontujeme brzdy a kolo je kompletní. Mám tady tyhle ty houbky Trial Zone Tech 3. Jsou to v podstatě brzdy, které na kole vozím už docela dost dlouho. A v podstatě asi posledních 10 let na trialových kolech mám vždycky jenom houbky. Takže jsem s nima spokojený a vím, že to vždycky brzdí a funguje skvěle. Tak nasadíme tam přední brzdu, zhruba takhle daleko. Každopádně děkuju moc Trial Section za to, že mě zkrátil hadičky na míru a už mám i pravou přední a levou zadní brzdu, protože jezdím motorkově celý život, takže mě to usnadnilo práci. Tak zmáčknu přední brzdu, aby to bylo uprostřed a pomaličku si dotáhneme třmen. Super. Tak dotáhneme zadní brzdu. Tak, super. Tak dáme tam podložku. Doufám, že mě nespadne na zem do trávy. Tak dotáhneme zadní třmen a nasadíme gripy a je to hotovka. Voilà, pecka. Tak brzdy vyladěný a nasadíme gripy. Tak gripy tam dám Monty, mám tady poslední úplně, když jsem ještě jezdil za Monty fabriku a je to takový unikátní kousek, protože už se nevyrábí. No a spousta lidí se mě vždycky smálo, když mám roztrhaný ty gripy, jenomže mi se s tím prostě jezdí dobře a na minulém kole jsem měl zhruba 7 měsíců úplně roztrhaný gripy. Nevím proč, ale jezdí se mě s tím prostě fajn, takže mě to nevadí, sice se mě za to dost lidí směje, vypadá to, jak kdybych byl bezďák, ale neřeším, prostě důležitý je trénovat a neřešit, jestli máte prasklý grip nebo nemáte. Takže je konečně teda nový a ukážu vám takový bike hack, protože Tom za kamerou mě pomůže to tam nafoukat ty gripy pumpičkou, protože vlastně se pod ten grip dostane vzduch a hezky ho tam dáme bez nějaké vody nebo jaru nebo tak. Ještě. Tak. A je to tam. Tak můžem? Jo. Tam vylítl špunt z druhé strany. Počkej, co nejgrip? Jo. No tak to je hustý a tak daleko. Tak vyměnili jsme pumpičku za menší a doufám, že to teďka klapne. Dobrý. Jo. Dobrý? Jo. Je tam. V pohodě. Hele. Tady ten bike hack je fakt jako dobrý, ale v životě se mě nestalo, že by se to takhle nepodařilo. Hlavně, že jsme zkazili pumpičku, vyletěl grip, no nebudu to komentovat. Tak gripy máme nasazený a jediný, co na kole ještě není hotový, tak zadní hadička od brzdy. No a tu tady rámem nemůžu provlíknout, to udělám až za pár dní. A teďka provizorně použiju tady elektrickou pásku narychlo. No hezký to není, to jako nebudu lhát, ale nebojte, jednou to bude provlečený tím rámem, ta hadička. Bude to pěkný. Tak kolo se nám podařilo úspěšně složit, mám z něho obrovskou radost, vypadá to nádherně. A za chviličku si tady dáme na něho pár detailů, protože jsme tady u stromu, který je s mým jménem. Tehdy to tady vysazovali a byly to vlastně vysazený stromy několik významných osobností města Blanska, tak jsem moc rád, že tady vysadili i můj strom s mým jménem. Takže mě to každopádně potěšilo, je to poprvé, co u něho stojím a vlastně vidím to tady, takže u něho si dáme tady pár detailů na novej bike.
kolo na novou sezonu je ready, hodně brzy mě čekají první závody a od Fabio Wibmera mě došly nový dresy s mým logem, Six Series a taky Specialized a už se těším, až si je na novou sezónu vyzkouším a zazávodím si v nich. No nic, to je pro dnešek všechno. Já děkuju každopádně Tomovi Bernátovi za kamerou, že měl dneska se mnou tu trpělivost to kolo složit. Stejně jsem ho ale dneska porazil ve pitstopu výměně pneumatik, takže to je vlastně věc, které mám dneska největší radost, větší než z toho novýho kola. No a já doufám, že vás video bavilo. Klidně můžete napsat třeba do komentů, jestli se vám víc líbila ta fialová, to kolo, co jsem měl předtím, nebo tady tato nová. Každopádně nový kolo je prostě nový kolo, je to tuhý, těším se, až ho zajedu a už se moc těším na první závody. Můžete dát klidně i odběr mého YouTube kanálu, jestli vás baví moje videa a všechny tady ty YouTube keci na konec videí a vidíme se zase příště. Čau!